Jsem ráda, že jsem tady ve Slavii mohla prodloužit smlouvu. Budu se to snažit splatit výkonama na hřišti. A máme teďka skvělý tým a doufám, že obhájíme titul double. Bylo to pro mě dost složitý. Bylo to zranění, za který jsem ani vlastně nemohla. Měla jsem v noze stafylokoka aura v nějaký velmi závažné formě a byla jsem mimo 4 měsíce. Pracovala jsem na tom tak, že jsem chodila za kondičním trenérem a snažila jsem se co nejrychleji zvrátit. Jsem ráda, že po tom půl roce, který jsme měli velmi náročný, jsem mohla jít domů a strávit tam 14 dní. Je to hrdost nosit na ruce kapitánskou pásku v české reprezentaci. Je to i velká zodpovědnost, ale já tuto pozici mám ráda. A naše cíle jsou uhrát nějaké body na kvalifikaci a dostat se co nejdál. Moje cíle do této sezóny jsou držet stabilní výkony a dát i nějaký gól.